to jsme chtěli. Jak to dopadlo nebo nedopadlo, poslechněte si sami. To bylo něco zlovo. Marie, kam jsme se dovolali? Tak co bude dneska dobrýho? No tak. Marie Valentová od Havlíčkova Brodu má jedinečnou šanci. Kde ty čuráku, vole? Skurvenej, jo. Nemáš přechod, ty vole. Tak já nevím, ty vole. Jde vůbec zoubavu, vole. Jde jako tady, vole, co dělat, vole. Chci srazit, nebo co chceš, vole? Bečku, vole. Aha. Tak já nevím, ty vole, Magore starý, vole. Debil, vole.